Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu Dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes samozřejmě opět o Ukrajině, Řekneme si něco o těch úschovách u advokátů a notářů. Pozor, vrátila se nám politická hyperkorektnost, budete koukat a samozřejmě logicky dvojí metr, a na konci budete překvapeni, kdo má nejhloupější tweet tohoto týdne. A opět se nemohu vyhnout tématu Ukrajina, válka a to, jaký to má vliv na, na Českou republiku. Když jezdíme teďka po silnicích, tak vidíme, jak se vyvíjí cena benzínu. A je to velké téma a mě na tom hrozně vadí to, že vlastně teďka ten narrativ, který je v té společnosti je, proč se staráte o cenu benzínu, když kousek od nás umírají lidé, kousek za našimi hranicemi. Na první pohled je to, jakoby, řekněme, nějak loko, zní to logicky, ale je to demagogie šílená. Já tady připomenu, jak se zneužíval v době covidu vzrůstající ceny, inflace. Říkalo se tomu Babišova drahota. Ve volební kampani se to používalo furt. No tak v této chvíli, ale logicky, teda by mělo nastoupit fialová drahota. Protože když se podíváte na vývoj těch cen, tady to vedle mě vyskočí, a je to print screen ze zpráv na CNN Prima News, tak tam vidíte, jaká byla cena Cena Natural 95 před válkou a během války. A teďka já vůbec nebudu hodnotit, abych já nebyl za demagoga, tak nebudu hodnotit tu absolutní cenu, tu částku, ale ten nárůst v procentech. A tam vidíte, že v České republice je více než dvojnásobný oproti všem okolním zemím. A já se ptám teda, proč? Takže pokud inflace, která byla trochu vyšší než v okolních zemích, byla prodávána jako Babišova drahota. Jak tedy pojmenovat to, že u nás ten nárůst cen benzínu je dvou a půl násobný oproti těm okolním zemím? Slyšel jsem, že za to může Putin. Ano, bez pochyby. Putin rozehrál tu válku. No ale ve válce jsme tam všichni, kte kteří jsou v té tabulce. Nejenom Česká republika. A jenom u nás je ten nárůst čtvrtinový. O 25%, o 26%. Co je zajímavé, je, a to je hned další odkaz, že v hospodářských novinách samozřejmě vyšel článek s titulkem Tankujeme nejdráže v historii, ale kdeže? Ani když bude litr stát stovku, nebudeme na rekordu. A pan zástupce šéfredaktora redaktora hospodářských novin to přepočítal na kupní sílu, to znamená na příjem ve vztahu k příjmu, protože jak, jak samozřejmě platy mzdy šly nahoru, tak když to rozpočteme, to že když někdy stál v minulosti benzín 30 korun, ale ten plat byl poloviční, no tak samozřejmě ve vztahu k tomu ta cena benzínu je někde jinde. To je pravda. Ale tenhle ten, jako i propočet, tenhle ten propočet, to, to, poměrné, to poměrné srovnání ceny benzínu ve vztahu k příjmu se takhle mohlo udělat i před těmi volbami, když tady vlastně ta inflace začala. A to nikdo neudělal. To nikdo neudělal. Tam byla prostě zkrátka Babišova drahota teďka to tady lítá prostě denně o koruny a najednou se to dělá jako přepočtem k poměru ke mzdě. Ono i tohle je trošičku demagogické, protože všechny ostatní ceny nerostly a nebyly tak vysoké. To znamená, že tady se vzala věc jenom, jenom ta cena toho benzínu, ale já teďka tady tím nechci komplikovat a nechci tady zapředávat nějaké ekonomické debaty. S tímhle s tím vším souvisí ne, vlastně ta základní myšlenka, která mě vadí a která se furt opakuje. Pár kilometrů od našich hranic umírají Ukrajinci a my řešíme cenu benzínu, jakoby to znamenalo, že buď platí jedno nebo druhé. To znamená, buď pomáháme Ukrajincům a pak se o nic jiného nemáme starat, anebo se staráme o něco jiného a nepomáháme Ukrajincům. Ale to je demagogie, vážení přátelé. Takhle by to být nemělo. Může přece jít obojí. Pomáhejme Ukrajině. Starejme se o ty uprchlíky. To všechno, myslím si, že Česká republika v tomto si vede velmi dobře. My na počet obyvatel máme víc uprchlíků, než přijalo Německo za celý kalendářní rok a my to zvládli za tři týdny. Za tři týdny. Pomáhajme. Ale zároveň, to může jít paralelně, paralelně, vedle toho, zároveň řešme i ty věci, které se týkají jakoby vnitrostátní politiky. Třeba cen e, benzínu. Například. Řeší to Celá řada zemí. Aktuálně, když to točím, tak ve Francii Macron rozhodl o nějaké podpoře 15-20 centů, e, přesně si to nepamatuju, e, na, na litr pro francouzské e, řidiče. To znamená, řeší to různé země a nikde se nevede ta debata. Když budete řešit benzín, tak jakoby rezignujete na pomoc Ukrajině. Takhle to není. A já to považuji za demagogii a za takový útok na, na, to, že kdokoliv si dovolí kritizovat tuto vládu, tak dostane tuhle tu nálepku. No ale teď pozor, co já jsem mezi tím objevil. platí ta teze, za našimi hranicemi umírají lidé, pojďme řešit tu věc, tak pak ať mi vláda odpoví, jak je možné, že v tichosti v rámci připomínkového řízení se projednali Takové zásadní změny zákona 483 a 484 lomeno 1991 sbírky, což je zákon o české televizi a zákon o českém rozlase, který bude řešit jiný způsob volby do Rady české televize a českého rozhlasu. Což je výsostně vnitrostátní věc. Absolutně to s Ukrajinou vůbec nesouvisí. To ta cena benzínu souvisí s nějakým chodem té společnosti. Volba radních České televize, Českého rozhlasu, úplně jako vůbec ne. Vůbec ne. A teď mi řekněte, jak je možné, že tohle to tady na pozadí běží a najednou ten argument e, neplatí. Tohle je prostě věc, kterou je potřeba dělat v momentě, kdy tady nebudeme řešit. Válku na Ukrajině, COVID. Je k tomu potřeba nějaká e, politická, odborná debata. A ne je to teďka jakoby nenápadně, nenápadně e, tady tím projít. A pak to, pak to vrazí do Poslanecké sněmovny a, do sněmovny a pojďme o tom hlasovat. Dále. Cenzura. To jsem už o tom mluvil minule, ono to pokračuje. To je zajímavé, že tady se označují některé příspěvky, které debatují o tom konfliktu na straně jedné a na straně druhé i nadále se tady tolerují anonymní nebo falešné profily na Twitteru, na Facebooku, které se vydávají za někoho jiného. V minulém týdnu si tam země mě udělal strandu falešný Jaroslav Faltínek a pod tím jeho jako, jako, jako trapným tweetem který, který jak by spojoval moji výšku a, a, výšku Vladimíra Putina, jako jsme oba dva malí, tak jsou tam jako vulgární nadávky a to veselé normálně jako běží a funguje. To znamená falešné profily v pohodě, nadávky, vulgarity v pohodě. Ale některé věci, které nejdou s tím mainstreamem, tak ty se mažou. To, to já to nepovažuji za, za, za správný a budu na to upozorňovat pořád. Jako, když už teda, když už teda se něčím vydat, tak bojovat proti těm falešným profilům. Protože já tam jdu z kůží na trh, musím tudíž mít nějakou autocenzuru a ten, kdo tam je pod falešným profilem, nebo dokonce někoho, pod jménem někoho jiného, tak se může napsat cokoliv a to, to se, to se toleruje. S tím souvisí to, já už jsem o tom někde mluvil, ten vnější nepřítel Rusko je jasný a já mám pocit, že tímhle s tím se tady jakoby vytváří ta snaha hledat toho vnitřního nepřítele. A ten vnitřní nepřítel je ten, kdo prostě teďka nejde s tím hlavním proudem to, co dělá tato vláda. A to já opakuju, že my jako opozice jsme této vládě schválili všechny pozměňovací návrhy ve státním rozpočtu, které se týkaly pomoci Ukrajině a Ukrajincům. Stejně tak jako všechny tři zákony, které mimořádně, mimořádně, a ve velké rychlosti jsme schválili minulý pátek. I přesto máme furt nějakou nálepku, protože ve 100% s nima nesouhlasíme. No aby jo, protože ne všechno, co oni dělají, dělají dobře. A teď si to představte, by to bylo opačně, krásný dvojí metr. Kdyby my jsme byli teďka ve vládě, tak by zástupci pěti koalice na nás nenechali nic sucho. Vzpomínáme se na to u covidu. A najednou, když v 90% s nimi souhlasíme, OK, a v těch 10% šup a hned nálepka. Takovou nálepku samozřejmě a ten vnitřní nepřítel, to můžeme vidět třeba u Jarka Nohavici, co se všechno kolem něho odehrává. Přitom on chce nebo chtěl. Uspořádat koncert, kde ten výtěžek půjde na Ukrajinu a během pár minut, jak tady vidíte, vyprodal e, ty svoje koncerty, e, ale protože v minulosti převzal nějakou e, cenu, Puškinovu cenu od Putina, e, tak, e, tak má tu nálepku, nevím proč, nevím proč se volá po té jednotě na straně jedné a na straně druhé. E, se furt tady vytvářejí ti vnitřní nepřátelé. Tak nevím, jak pak té jednoty chceme dosáhnout. Stejně tak s tím souvisí to šílenství kolem toho písmena Z. Když se podíváte, dneska toho budete mít tady vedle mě hodně, tak snad to stačíte zachytit. Policie chce posuzovat jako svastiku i písmeno Z. Tak já si říkám, jako kde, kde je ta hranice, a kam až jsme schopni kam až jsme schopni to dotáhnout. A rovnou si vlastně i odpovídám a odpověď nabízím i vám. Což je ten další odkaz, kde některé firmy, které mají vlogu Z už řadu let, tak ho nyní mění nebo o tom uvažují, protože jsou pod tlakem některých svých klientů. Takže někdo má prostě v názvu Z, tady máte ty příklady, a teďka to jako bude měnit jenom protože e, si e, ruská armáda to e, namalovala na tanky. Jako mně už tohle to přijde by bláznivé. A když se namaluje jiné písmeno, tak budeme měnit názvy firem, e, nebo jejich produktů, které mají to, to, to jiné písmeno. E, Přijde mi to jako nenormální a nevím, jestli to, je, jestli to je v pořádku. Poslední věc z této rubriky je, že Facebook a Instagram udělali výjimku u výzev k násilí namířených proti ruským vojákům. Ty si jako mazat nebudou. Tak nevím, jestli to je zase v pořádku. Víte, že já jsem před kolektivní vinou jako varoval a varuju neustále. Nevím, jestli eh, tohle je cesta. Říkám, eh, nebudu se chovat, nebudu dělat to, co mě vadí, že, když se chová někdo jiný ke mně. Eh, jestli takhle veřejně jakoby říct, když budou přání smrti Putina, ale nejenom, nejenom Putina, ale nevím, jestli Rusů nebo ruských vojáků, tak to Facebook a Instagram nebude mazat, tak to možná mohli udělat, Nevím, jestli je v pořádku, že se to dostalo ven, nebo že se tím dokonce pochlubili. Nevím, jestli to je nějaký únik, nějaký interní komunikace, ale myslím si, že tohle to jako v pořádku není, kdo to bude jakoby odlišovat, že přání smrti a násilí vůči někomu se teda tolerovat bude. A když to bude vůči někomu jinému, tak to dokonce bude trestné. A teďka ta hranice jakoby je daná u Putina se to bude tolerovat. No ale ono to může začít jakoby posouvat. Tohle to je vždycky nebezpečný. Jo? To je takový ten princip salámový metody. Druhá věc, z minulého týdne, a to vemu velmi rychle, protože už jsem zase dlouhý, rozpočet. Rozpočet byl schválen. Jak jsem očekával, tak opozici nebyl schválen. Jediný pozměňovací návrh, jediný pozměňovací návrh neprošel opozici. Já jsem tam měl ty tři návrhy, jak jsem vám tady minulé promítal, to znamená zvýšení rozpočtu Českého telekomunikačního úřadu, energetického regulačního úřadu a vyšší peníze pro ministerstvo spravedlnosti na rušení těch marných bagatelních exekucí. Neprošlo nic, jsem ochoten se tady vsadit, já jsem to říkal i ve sněmovně, tak to řeknu i tady, že do půl roku přijde minister eh, financí s novelou Novolou zákona o státním rozpočtu, protože to prostě udržitelné není. A jak jsem minule slíbil, vrátím se k jednání podvýboru pro ochranu spotřebitele, který jsem svolal a který se zabýval především těmi úschovami u notářů a advokátů u Sberbank. Tam ten problém je v tom, že když Prodáváte, kupujete nemovitost, tak samozřejmě logicky využíváte úschov, ať už jsou to notáři nebo advokáti. Vy si tu banku nevybíráte, vy si vybíráte toho advokáta většinou. A nikoliv podle toho, kde má účet, ale podle toho, jaké jsou jeho právní schopnosti, jak je, jak, jak je dobrý, jak umí dobře napsat smlouvu, a kolik to stojí všechno. A. Tudíž nemůžete ovlivnit, kde ten advokát nebo notář má e, účet. A teď se stalo, že nějakých na tom podvýboru jsme se dozvěděli: CCA 50 advokátů mělo tedy ty účty a úschovu u Sberbank. Jedná se o stovky milionů korun. A to pojištění vkladů je tam úplně stejné jako u klasického vkladu, jako běžného účtu. To je ekvivalent 100 tisíc euro, to je 2,5 milionu korun. U těch vyjmenovaných případů, jak jsem vám tady řekl je v jednom z předchozích dílů, až dvojnásobek, až 200 tisíc euro. To je v momentě, kdy tam máte čerstvě peníze z prodeje nemovitosti, z vypořádání při rozvodu, pojištění, když tam máte peníze za újmu spáchanou trestným činem a takové ty věci. V tomhle tom případě si myslím, že ta ochrana by mohla být právě těch 200 tisíc až 10 000 euro, protože tam jsou právě ty prostředky na nákup, na nákup nemovitosti. Problém je v tom, že často, samozřejmě, když se podíváte na ceny nemovitostí, jak se vyvíjejí, tak jsou tam také tam těch prostředků víc než těch 5 milionů a jak k tomu ti lidé přijdou. Za mě to není klasický vklad. Jednak tím, že si to ten klient nemůže vybrat, to nemá za to zodpovědnost. Ten, kdo si vybírá, tak tam tu zodpovědnost po něm chtít můžete. Protože řekne, můžete mu říct logicky, mohl si to rozdistribovat na víc účtů a podobně. Tady ne. Takže to je jeden rozdíl. Druhý rozdíl je, že to tam je na krátkou dobu, většinou do doby, než na katastru se ta nemovitost přepíše. Můžou tam být i jiné podmínky, vyklizení toho bytu a tak dále, ale nejčastější je změna na katastru. To znamená, že tam je to jasně dané, že to je na tři, maximálně čtyři týdny, někdy méně. To není jako běžný účet, který tam máte měsíc, rok, nebo také deset let. A tak my jsme se o tom bavili zleva zprava. Výsledek, výsledek zatím je, že Česká národní banka ani ministerstvo financí nevidí cestu, že by pro ty úschovy u notářů a advokátu byla nějaká výjimka, nebo bys by to řešilo nějak jinak. Za mě, za mě by ta cesta, za mě by ta cesta měla být buď dál, Vypořádat ty obchody, dokončit ty transakce, protože to je vlastně transakce. To není vklad v tom pojetí, tak jak to známe. To je prostě nějaká transakce, kterou my děláme z hlediska bezpečnosti. Protože přece nikomu nedáte peníze v hotovosti, kromě toho, že se to ani nesmí dneska. Tak nedáte peníze v hotovosti, dokud se to nepřepíše na katastru. To je prostě dočasně někde uložené u třetího subjektu, když to takhle řeknu, když se ten obchod uspořádá a pak se to z toho třetího subjektu. V tom případě od advokáta ty peníze uvolní. To znamená, buď dokončení té transakce, a tímhle s tím směrem jsme jakoby tlačili na Českou národní banku, aby se na to podívala, do budoucna potom zvýšit to pojistné u z těch úschov. Z těch dneska 100-200 tisíc euro na nějaký třeba 500 tisíc klidně. Protože těch úschov tam zase tolik není ve vztahu k počtu běžných účtů. Ale vůči těm lidem je to extrémně nefér. Co mě na tom vadí, je ještě několik momentů. Za prvé takový ten vztek části veřejnosti na ty advokáty, notáře, starosty, primátory, hejtmany a podobně, že tam vůbec měli ty účty. Tak já bych vám všem chtěl připomenout, že Sberbank sice byla ruská banka, ale že v roce 2013 koupila Volksbank, rakouskou banku. To znamená, že to prostě jakoby byla standardně fungující banka, kde nikdo nemohl počítat s tím, jak se to bude vyvíjet. Za prvé. Za druhé, v minulém roce Sberbank na evropské úrovni oznámila rekordní zisk. To znamená, že tam nebylo ani to očekávání, tam ani ekonomický jakoby důvod nebyl se té bance vyhybat. Třetí, u e, municipalit, obcí, e, krajů, tam, tam, ať už tam vládne kdokoliv teďka, ať už tam vládne kdokoliv, tak se musí chovat z péčí řádného hospodáře. To znamená, že když, vám, když on si dělá výběr, u jaké banky si nechat peníze, tak samozřejmě ho zajímá, jaká je tam výše poplatku a jaké jsou tam, jaké jsou tam třeba úroky, jaké jsou tam podmínky toho vkladu. Prostě není možné, abych to dal jenom někde, že mi nějaká banka sympatická třeba proto, že má třeba Rakouského vlastníka, a ta tam je méně sympatická, protože má ruského nebo italského nebo jakéhokoliv jiného. To není možné, protože to by znamenalo, že by to, to, ten kraj, to město stálo více peněz a takový starosta, taková rada by dostala hrozně za uši, oprávněně. Takže teďka se na ně zpětně zlobit je podle mě, je, je podle mě nefér. Tolik poznámka, poznámka k tomu. Poslední věc k, k této záležitosti. Trochu mě vadí, že my jsme schopni, my jsme v mimořádné situaci a my jsme schopni na tu mimořádnou situaci reagovat mimořádnými prostředky, mimořádnými opatřeními, kde my v řádech dnů jsme schopni schválit ve sněmovně zákony na pomoc Ukrajincům v sociální oblasti, ve školství e, a podobně. A je zajímavé, že u, třeba u této situaci e, tam ta ochota taková není. Prostě jestliže platí teze, že v mimořádných situacích jsme schopni reagovat na úrovni hodin nebo dnů, to, co za normálních okolností trvá měsíce, tak proč vlastně se stejnou intenzitou neřešíme i ty ostatní věci, i ty ostatní nespravedlnosti. Za mě v momenti, kdy ten člověk tam v té první fázi přijde o tu část úschovy nad těch 5 milionů, tak je velká nespravedlnost, protože neměl šanci to vůbec ovlivnit. Poslední poznámka, úplně jakoby pozitivní, bych řekl, že vzhledem k tomu, že ta banka je zdravá, tak si troufám, si troufám říct a předvídat, že ti lidé, kteří tam měli více než těch 2,5 nebo 5 milionů, tak většinu těch prostředků byť s velkým spožením dostanou zpátky v rámci likvidace té banky. Stejně tak, jako ti, kteří tam mají hypotéky nebo úvěry, tak je budou muset dál splácet. Jo, jenom prostě teďka si počkej, na jaký účet to posílat, ale ta povinnost tam bude. To znamená, ty závazky tam budou, já očekávám, že se bude plnit i, i ty pohledávky a že ti lidé přijdou o co nejméně peněz. Ale ta míra nespravedlnosti ta, ta ve mně jakoby je, byť já tam žádné peníze nemám, účet jsem tam neměl, ale dokážu se cítit do atmosféry a nálady těch lidí. No a překvapivě se v minulém týdnu urodilo i v sekci politická hyperkorektnost. Upozornil mě na to tweet Martina Fendricha: Lingvistka, mít koule mi jako měřítko úspěchu vadí. Putin taky nemá vagínu ukončit válku. Tak já jsem si tam pak rozklikl ten článek. Nejdřív tady vidíte ten tweet a teďka i ten samotný článek, kde ta lingvistka Magdalena Daniková píše, že pokud je inzerát na práci formulován v generickém maskulínu, tedy souhrném označení mužů i žen, ale ovšem v mužském rodě, hlásí se na něj až o 25 méně žen. Takže prosím pěkně, v této době my řešíme tuhle tu věc, jakým způsobem vlastně psát ty, ty inzeráty a jestli máme hledat svářeče, což vyvolá údajně jiné představy než svářečku nebo v abstraktním označení svařování, svářecké práce. Já jsem myslel, že ta válka na Ukrajině ukončí tyhle záležitosti, bohužel evidentně ne. Tak já se budu držet z toho starého, budu mít koule, abych tak řekl, na tu politickou hyperkoreknost tady neustále upozorňovat protože někdy je prostě doba, kdy se to tam vůbec nehodí, což je třeba teď, a i přesto to tady prosakuje. A, a takovýchto příkladů je teďka více a ten další vám řeknu v příštím díle, takže se máte na co těšit. No a v kategorii dvojí metr mám pro vás připravené dva příběhy. Ten první se týká toho, že odchází vrchní státní zástupce Ivo Ištván, a to pouhé čtyři dny po setkání s ministrem spravedlnosti. Doslova on končí na svou žádost ve funkci vrchního státního zástupce v Olomouci, od dubna se stane žalobcem nejvyššího státního zastupitelství. Důvodem odchodu je Ištvánovo přesvědčení, že v době přípravy novely zákona o státním zastupitelství je pro veřejnou žalobu důležité, aby v čele vrchního státního zastupitelství v Olomouci stála osoba s plnohodnotným funkčním mandátem. Tak teď si představte, kdyby se tohle stalo za předchozí vlády, kdyby se tohle stalo čtyři dny po setkání Ivo Ištvána s Marí Benešovou tak to by byla plná letná, nebo možná Václavské náměstí. Teďka to zapadlo. Mimochodem jsme zase u toho tématu, že se tady dějí některé ty věci na pozadí války na Ukrajině, které zapadnou. A tohle se to zapadlo a mně to přijde jako typický dvojí metr, protože za, při té minulé vládě, za minulé války, by se to, tohle to bez nějaké reakce stát opravdu nemohlo, že takhle vlastně po setkání s ministrem pár dnů najednou vrchní státní zástupce Ivo Ištván odchází. Druhý dvojí metr, tam jsem si vypůjčil tweet Radovaná Vávry, ekonoma. Pokud bude válka dlouhá, bude mít ekonomické následky i u nás. Prosíme, nechme vládu situaci skutečně řešit i za cenu vysokých rozpočtových schodků. Jednota národa se nesmí rozpadnout na účtech za elektřinu. To je nádhera, prostě, chápete to. Takže předtím schodek rozpočtu zaviněný zejména, zejména situací kolem covidu a, v návaznosti na covid a na to, že tady dva roky v zásadě byla ekonomika zavřená, celý svět byl omezen, tak předtím to bylo, já jsem si napsal, neodpovědné zadlužování budoucích generací. Teďka úplně pár týdnů, pár měsíců, je tady jiná zásadní situace a najednou půjde o jednotu národa. Aby byla prezentována jednota národa, tak pojďme tu zemi zadlužit. A to vlastně od stejného ekonoma, protože ta slova o nezodpovědném zadlužování také přišla od Radovana Vávry. Já s ním v mnohem souhlasím, v mnohem nikoliv, ale tady mě to přišlo jako krásný dvojí metr, kde jednou ten schodek, který byl prokazatelně zaviněn tou mimořádností té situace. Na straně příjmů i výdajů tam byly změny, které byly zaviněné covidem zcela jednoznačně. Tak předtím to bylo nezodpovědné zadlužování a nyní v rámci jednoty národa pojďme do větších schodků. Myslím si, že to sem krásně zapadá. Eh, Nejhloupější komentář od Jana Hřebejka, režiséra, vůbec nechápu v téhle době, že byl schopen napsat. Tisíce lidí nějak pomáhají v této humanitární katastrofě. Elitně placení poslanci, ano, na příkaz Andreje Babiše jezdí auty a fotí benzínky. Jako já mám pocit, že už se úplně zbláznil. Tak na jedné straně se po nás chce jednota, aby nás Putin tady nerozdělil tím, že budeme opozicí vůči koalici, že budeme třeba pochybňovat některé kroky. Už jsem dneska o tom mluvil v tomhle tom díle desetkrát. A na straně druhé, furt v okopávání kotníků furt do nás někdo bude kopat. Elitně placení poslanci, ano, tam je co slovo, to, to, to urážka, to nesmysl, to lež. Elitně placení poslanci, ano. Poslanci, ano, jsou placení úplně stejně, jako poslanci i pěti koalice. jako Vůbec tomu nerozumím. Zaprvé, na příkaz André Babiše, žádný takový příkaz, nebyl, neexistuje to úplný nesmysl. Jezdí autem a fotí benzínky. Aha, takže lidé jakoby neznají tu cenu benzínu a nafty a čekají na to, až poslanci hnutí ano si to jako vyvěsí na Twitter nebo na Facebook, jako zbláznil se, jako řebejk, nebo já tomu fakt jako nerozumím. Ne, nic takového se neděje, nikdo nic nefotí. Jedna naše poslankyně se vyfotila s penězma před svým autem ve sněmovní ulici. Za mě to nebylo vhodné ale z toho udělat, jako, že se všichni povinně fotějí na benzínkách, to není pravda. Prostě to není pravda. Ti lidé to nepotřebují. Nepotřebují, oni to vědí, jezdí, berou benzín, jako nepotřebují, nečekají, až my to někdo vyfotíme. Tohle to je léž od první věty a je to zase útok úplně zbytečně. Předtím Jan Hřebejk útočil na ano, když byla ve vládě, jakž tak jsem tomu jako rozuměl, jasně, ale teď je v opozici a on střílí dál. A přitom, jak jsem řekl, hnutí ano, podporuje a podporovalo všechny kroky, nebo všechny rozumné kroky této vlády ve vztahu k Ukrajině. A zase takovéhle okopávání. Pro mě nepochopitelný, nepochopitelný. A se na mě nikdo nezlobí. Druhá věc, abych končil trochu pozitivně, on to vlastně pozitivní není, ale je to taková infografika, kterou jsem si nemohl odpustit tady, tady nedat, když už jsme u toho nálepkování, kdo je hodný, kdo je zlý, tak tady to vidíte. Tam vidíte vlastně vlajky jednotlivých zemí a krásně vidíte, jak to Německo, které tady furt oslavujeme, tak nechce přerušit dodávky plynu z Ruska, takže tam se ten plyn jako dováží, oni za to platí. Německo je v čele zemí, které minulý týden vlastně Abych tak řekl, v Evropském parlamentu hlasovalo pro, pro určité sankce vůči Polsku, to je ještě z minulosti nějaká věc. Přitom je to Polsko, které za tři týdny přijalo více uprchlíků než to Německo za celý rok ve vztahu k počtu obyvatel. Posílají pomoc na Ukrajinu, přijímají uprchlíky. No a zrovna v této době, jako Evropský parlament, hlasuje o nějakých sankcích, tak já vím, že to je prostě něco z minulosti, co bylo naplánované, tak také je to o nějakém okamžiku, o nějakém citu e, pro to rozhodování. Jako teď jsou tady skutečně úplně jiné priority. Já tomu nerozumím. My tady na jednu stranu veneme, tady je válka. Tady je válka, furt se na to upozorňuje. Jak jsem řekl, je to téma toho dnešního mého natáčení. Tady je válka a my nesmíme skoro upozorňovat ani na ceny benzínu. A na druhé straně některé věci, tady dál tak jako jakoby probublávají furt, jako by se nechumelilo fungování Evropského parlamentu, který se zabývá těmito věcmi, politická hyperkorektnost, jak se mají přát inzeráty a tak dále. Prostě já tomuhle nerozumím. Tak buď to budeme brát všichni vážně, anebo jenom někdo. A s tímhle s tím bych se já možná neúplně pozitivně rozloučil pro tentokrát, zase to bylo trochu delší, ale to tak bohužel to tak je v této chvíli a loučím se s vámi. I přesto, že to je psané černé na bílém, tak to nemusí být černobílé. Mějte se hezky, hodně zdraví a pevné nervy.